What's up, vidíte u dalšího videa, dneska jsem tady opět v business touru, dneska netradiční skvadra, je tady se mnou Popcorn, Tomáš a Emko, ahoj pánové. Nazdar, ahoj. Ale všichni si hoďte rajčatem na VIP, jo. Jo, souhlasím. Počkat, takže jemu to bude dávat lepší kartičky, nebo lepší prostě podmínky celkově. Tak to funguje jako, nebo co? A co jde? No, no jasně, tak jako ve chvíli, kdy máš jako VIPčko, tak ti to prostě... Jo, takhle. Já co si do té hry nikdy nic nekoupil. Jo, jasně, tak proč to máš VIP? A proč mě to teď hodilo na tvoje místo a já ti rovno musím cálovat, můžeš mi to říct? Wow, kam, a je to tady. A nechci to odkoupit, kdyby se ptal. Nechci. Jsem tu, defenestroval jsem synovce. Cože? Cože, je tohle vůbec legální? Před chvílí, můžu tady zůstat, no půjdeš oknem. Kámo, česká tradice defenestrace prostě. Tradice se musí dodržovat. Tradice. Já nemám myš. Jo, dobrý, už. Cože? Dobrý, co? Dobrý, ne, já jsem neviděl to ukazatel. Jak jsi neviděl myš, jsi zvolený. Hej. Vynutíte, yeah, Emko. To je líto. To je nepříjemný, no. Já hlavně měl i Tomáš Benátky, jo. No, měl, děkuju. Ale Tomáše mám radši. No, dík. Tak já si vedle Tomáše koupím dům. Ježišmary. Výborně. Tomáši, budeme tady sdílet jako stejnou půdu. Kamo, já na této straně. Kamo, světový šampionát na Benátkách a už je to tady. Kamo, v Benátku nikdy nebyl světový šampionát. Odteď už je. To se nevyplatí. Mělo by to být Milán. Milán v tom základu je mnohem dražší než ten šampion. Ne, Emko ne. Emko ne. Ježišmarja, ale... takže budeme mít všichni prostě pěkně, no. Yes. To je taktický. Je to taktický. Já jsem si koupil první. Jako, já za nic nemůžu. Já se spokojím s tím New Yorkem. Vy si tam perte o tu Itálii. To se mi nelíbí. A čeho je to vlastně světový šampionát, jestli se můžu zeptat? Golfu, no. Golfu, kámo, tak v Benátkách, to by jako na vodě tam trošku, že by to jako bylo stížený podmínky. Já budu pořádat světový šampionát vězení špaget. Oh. Kámo, můžeš takže... Bude to na takovým tam známým náměstí s tou velkou bílou budovou? V Benátkách. Proč furt chodí za mnou, jakoby? Ne? Já nechodím za tebou. Kamo, jako já bych tečel třeba do Lyonu, do Nice, hele, zkusím to nehodit do Nice, ale půjdu do Lyonu, jako okay? Resort Nice. Resort Nice je docela dobrý, si myslím. Jako. Nice nebo Nice? Jakože... Nice nebo Nice? 50% tak... sleva, okej, okay, to se hodí. Doufám, že stopneš do toho Nice. Ne, asi přesně. To bylo skvělý, to bylo naprosto... Bolin, kámo. Zase šel... Okay. A, hej. To je taky možnost, kámo, jo? Kámo, VIPčko vyšak. Okej, okay, VIPčko. Férový VIP. Tady máš rajče za to. Dík, já ti to vrátím, tady máš. Yes. Na. Švác. Světové turné. Prostě... Dámy a páni. Dobrý, no. Tak počkej, kam půjdem? Teď potřebuji, kámo, až na Bali bych se mi to hodil. Nevím, jak bych to udělal, ale... Co bys dělal v Bali? Kámo, na se život. Ale jako dobrý, kámo, víš jak. Tři kila, tohle to bylo ale férový. Dobrý. To je férový. Jo, děkuju. Ale já mám slevu. Jo, no takhle, tak to je dobrý. Tak, jako... tak to si ušetřil, to se musí nechat. Jako myslím si, že by byli všichni radši, kdyby použil tu slevu na ten Nice, ale tak jako to vyšlo. Jako já bych byl rád, ale... Já doufám, že lidi bude hodně štvát, že říkám Nice. Nice. Tak jako ono se to správně čte, Nice. Jo, no, přesně, kámo, správná výpomnost je Nice. Yes, literárně tak jako řečeno. jaký rak to prostě řekneš? No, ty jsi jel ze světového turné na Lyon? Jo. To je dost neekonomický, když to stojí 50 tisíc, ne? No bylo to extrémně neekonomický, ale... Máš Lyon, chápu. Mám Lyon. To je život. To nevadí, Tomáši. Ale Hong Kong by se ti mohl líbit. King Kong, kámo, bych radši to nevěděl. Hong Kong. A co jsi říkal, 50 tisíc? Neekonomický, to... kámo, no. Já chci tu slevu zpátky, pope. O ne, já mám dvojnásobek. Stonks! Nepříjemný. Bráško! Peníze ke mně. To dělá ten Lyon. Definitivně. Peníze na sebe jako lazaně, kámo, jedem. Hele, na tady nějaký dýško zpátky. Dík. A za 420 bych to mohl koupit, ale 420, ne, to ne, to je moc velká cena. No dobrý kámo, hele, na svý si stoupnu, že jo, to není zase. Do Benátek si mohl jít, to, teda do toho, kámo, do Milana. Kámo, budeš mít z toho, co udělám teď, jo? Nebude tam bouda? Dáš tam hotel? Yes, hotel.
Tomáši, to není hotové. To je Doom třetí třídy, jo. To je Doom třetí třídy. Pořádku, kámo, teď ono to přijde. Jo, kup si to, to je super. Já nechci, nechci. Počkej, teď máš 1 200 000, proč jsi to nekoupil? Nechci. Ne. Dobrý. Dobrý. Já už jsem se bál, že na to nemáš. Dá se, vyhrát hra přes ty rezorty? Dá to bych rád, jo. Škoda. Okay. Jo, dá přes rezorty, když máš 4. No. Je to tak? Trošku Cypr, jsem zariskoval. No, ale Cyprus mi nech, prosím tě. Jako, mě se tady líbí, já bych chtěl mít nějaký jako letní plážovou destinaci. Jasně. Ah, krásně řečeno. Kámo, líbí se mi, že v Itálii prostě bude jako hodně hotelů. Jo, jako v Itálii bude draze. V Itálii bude draze. Děkuji moc za 25. Něco novýho, prosím. No. Nemáš záč, nemáš záč. Maria. Já nemám peníze na dotávání. Kdykoliv, kdy budeš chtít. Stav se do Lyonu, tam si můžeš vyzvednout. Jo. Tam si můžeš vyzvednout. Stav se moc rád tě předám. Na narozeninovou party do Lyonu. Přesně. O. OK, popcornu mi se to dole nějak zelená, tam bychom měli jako... Já jsem zelený, jo. Já mám Hong Kong, takže dobrý. Ty Počkej, já mám Šanghaj. Kamo, ty seš... No ne, vážně, no tak jo, no. Flex, no. Nevadí, hele, jako, mě to nevadí, já se tady rád užiju. Ne, ne, těsně vedle, Tomáši. Ty jsi mohl utratit dobře svoje peníze, kdyby jsi šel hned vedle. Mohla to být lepší investice, mi to jasný. Tohle se mi nelíbí. Já jsem si prostě myslel, že jsem žlutej. Ne, ne. Cože? Ne, to proto jsem si říkal, tam už má Hongkong modrej a zelený má prostě Šanghaj, tak na co bych to tam kupoval, že jo? Ani cože? Barvy. Dík, ne. Cením. Tak jo, Mko, děkuju. Díky. Díky. Víš, že tě... Proč bys to dělal? Já tady mám nejmín peněz. Kamo, jak to vzniklo celá tato situace? Zničím Mkovi město a řeknu, že Tomáše mám radši. Mko mi dá město. Jak funguje život? Jakým způsobem funguje život jako v této situaci? Je rozbitej, úplně rozbitej. Jo, hlavně ten můj. Já jsem takový chudák tady, 190 000. Ale děkuju, cením si jo. Toho. Jo. No nic, pojď mi tak jdeme, pojď do Berlína. Děkuju. Do Říma. Děkuju. Tak tady máš cash. Ten cash má být můj jenom, jo? Já ti půlku pak dám. Kdybys to nedával, kdybys to dal mně, tak já jako jsem tady mohl být psycho. Nemusíš se tím obtěžovat, to se vyjou. Aspoň bobek. Bobek dám, no. No, děkuju. Děkuju, Tomáši. Já jsem rozumej člověk. Myslel, že jsem tuhle ruku prosil. Ne, Mko, hele, vedeš si dobře. A ještě to jako, kámo, křesťanský kanál. Jako popcorn je tady celkem velkostatkář. Jo, je. To se mi moc nelíbí. Feudál. Feudál. Jako já se tady za chvíli začnu cítit jako nevolní. Tak teď to bude ale drahý. Kolik, 4 kilíčka? 231. No, tak to nic. No, je to co to je pro popcorn? Třetina mýho jako kapitálu. Ale tak, koupím si další plážičku. Ne, kámo, bungalov. Počkej, kam potřebuji jít? Zkus do Dubaje. No, to je taky dobrý. Na ostrov, může být. Je to lepší než platit. Ne. Kam jsi šel? Yes, no, a prosím, kámo, payoff. A co ten Milan? Já už jsem ho zkusil, je docela fajn tam. Zkuste no, taky. No, já to říkám no. Kámo, ty. Kámo, ti dvakrát za tvojí investici. No, hej, co to je? Já vám děkuju, ostrov se vyplatil prostě. Kámo, ten ostrov ty viděl takovej peněz. Kámo, nice! Kámo, užij si svých 25 tisíc. Kámo, a teď hodím, po co? Ne, škoda. Proč jsi zaplatil 200 tisíc, ty škrte? Když jsi teď vydělal za jedno kolo. Za jedno kolo jsme ti vydělali 500 000 a ty jsi tady uškrtil těch 200 tisíc. Uškrtil. Kámo, už myslel, že jsi to půjdeš na ten Londýn. Ach jo. Pojď Honzo ještě, pojď Paříž. Dvě jedničky, kámo. To je ta věc, co chceš. Dvě jedničky. Jedna. Děkujeme. Madrime. Já jsem moc na Hongkong, jo. Nebudu lhát. Já bych si hrozně rád už něco jako koupil, ale... Sukup Peking. Zatím nebyla vhodná příležitost. Kámo, šance. Absolutně je zbytečný. Kámo, zničit New York. Zničit New York. Ne. Kámo, já si zaplatím ostrov. Stopnu na šanci a dostanu ostrov, jo.
Okay. Útěk. No, útěk. No, kamo, správně, Paříž je to místo, kam rád chodím, kámo, na dovolené. Ježišmarja, to není možný. Tady bude tak, great. Dobrý den, hoči. No, tak motat, nechat si motat provázky na ruku, jo. Tohle se. Tak jo. Já jsem nechal, že více méně. Nebo tak jo, já budu si poplatek. Nice. Kámo, šesti, takže poplatek 6000 za Granadu. To je pěkný. Vítám Granadu pláži, kámo. Počkej, ty máš jenom pouze Granadu. Ano, ano. Ještě k tomu tam máš Bobeš. Bobek. Kámo. Ten bych tě možná i koupil, hele, budu tak velkorysej. Proč se něco nekoupíš, Emko? On třeba platí. Okay. Taky ne, pojď, ten je úplně zbytečný zrovna. Pojď, Kubo. Kubo. Zaplnaj kredlík, zaplnaj kredlík. Jo, pane kredlík za Peking. Neboj se to, ty jsi ho nekoupil? Kamo, a co budeš dělat s těma 850 tisícema? Já chci skočit na Prahu. To se když říkáš, když říkáš. Ale s mojím štěstvím. Jako já nevím úplně, jestli jako... Zkuste mi... Kašlete na něho. Kamo, co to rád můžeš zrušit šampionát, že ho prostě nechceš využít? Můžeš. Tak proč to neudělám? Protože věřím, že půjdete do Milana. Kámo, proč bys si zdal do Milana, šampiona? Víš, že máš to je, já vím, ale to je rozložení svých nákladů. Jakože když mi dáte 700k, tak budu stejně rád, že mi dáte 700k. Ale takhle můžete dát dvakrát 700k. No, ale ono těch 680 by ti to znásobilo třeba na 2 miliony. Já vím, ale kdo z vás tady má ty 2 miliony? Můžeš někoho rovnou zbankrotovat? Jo, ano! Ho. Ale vemte si, že mi Mko stoupne na 2 miliony a mě to bude úplně... Vidíš to? To je to, o čem mluvím! To je to, o čem mluvím! To je to, o čem mluvím! Ano, ano, ano. Mko si stoupne na Peking, kde koupí si ho. Já si ho koupím po něm a ještě mi stoupne na Londýn. Co tohle je za hru prostě? Tak pojď, pojď popis. Kámo, Řím, no jo. Správně. Tam já jsem myslel, že všechny cesty tam vedou. Vedou, ale jsou dost krkolomný teda. Rád bych tam podskočil teď. Pojď šance, kámo. Double, pojď. Tak jo, i hned na start. Tak nějaký cash zdarma. Všechno musí někde začít. Pojď Tomáši, 700 pade, cítím to. Ne, kámo, nařím, pojď. Cítím to, pojď. Cítím. Berlín, vítej! No to nemáš, no to nemáš. Vítejte v Německu. Tohle se mi nelíbí, ten jsem chtěl i já. Ta hra je úplně nejhůř rozhraná reálně, protože my nemůžeme nikdo dělat monopol. Kámo je, no právě. To je, no, to je na tom to krásný. Jediný kde, tak může udělat dok na Sydney a já Chicago Praha. A no já si můžu koupit čakaj. Tohle to bude o cíleným bankrotu. Ne. Ty nemáš cash. Na bobek. Kámo, na bobek. Jenom. Ale jemu to stejně zvedne, no. No jasně, zvedne, no. Překoupit bobek a hned tak se tam dostanu. To bude docela drahý. Každý kolo! Každý kolo! Skočím na ten ztracený ostrov. Ne, pojď, Tomáši, pojď. Tomáši, překoupit, pojď. Kdyby se ti chtělo, můžeš prodat ještě Berlín. Granada. Mko. Upgrade. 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 Ne, upgrade. Dám upgrade. Kamo. Nice, houdička. Bude dobrá, no. Yes, kamo. Tak pojďte hoši, já pojďte peníze, ale. To bude drahý. Jo, vy jste mi vlastně dali cash, dobrý. On co, pojď, já potřebuji cash. Berlín, správně. Berlín. A teď tam spadnu. Je to teď tam spadnu, jako vážně. Paráda, kámo. Tak, jako já bych to mohl odkoupit, ale nechci asi. Jak chceš? Když mě kupuj, kámo, ve chvíli si stopnu na Šanghaji, mi to bude jedno. To já si to koupím. Vem si to, Tomáši. To jsem nečekal, že si to reálně koupím. Tak nic, no. Další z jedno úplně z neekonomických řešení a rozhodnutí. Kamo, to neekonomické rozhodnutí, ti jenom rád říkám, že mi vydělalo 750 tisíc na ten Lyon, teď za tohle kolo nikdo nepadl, bych jenom rád řekl. Jo. Nekupuj si takže... ten Hongkong, ti říkám. Ty, já o něm uvažuju, víš, že bych někde mohl najít ne, své kámo, nové útočiště. Já skočím sedmičku, kámo, koupím si Šanghaj, nekupuj si to, ti říkám. Ok, tak to můžem tak udělat, aspoň si za to. Jsem pro, jo. A ty to máš skočit na Peking a uděláš tam hotel. Bude to prostě hotelier. No tak. A na to čekáme, jo. Já jsem se myslel, jestli tam ještě udělám dvě boudy, nebo... Okej. Okay.
Pojďme, kámo, pojďme na Londýn. 9, kdybych hodil, 9. Potřebuji peníze. Ježiš, no. Milion, on si stoupne na svý zase. Ten bude už mega, veď, na tom tři. Boha je jeho. Tak pojďme, let's go. Kam, o co, čum? Hongkong. Hodně. Yes. Dík. Tak se ho kup zpátky, Tomáši. Yes, Kubo, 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 já jsem s tím úplně v pohodě. Pojďme tady dělat ty nejlepší rozhodnutí. To není dobrý deal. Je to skvělý deal. 400 k, jak nic. Prostě do Hamburg, kámo. Na popcorn. Joha. Kámo, Emko nám tady dá prostě všem vydělat. Já vám tady. Já tady. To je pravda. Já tady. Pojďme, Řím, kámo. To dám. Já to tam dám. Ať se do to Milana. Kupuje za víc, Honzo. Do Milana, já si to nekoupím, já to nepotřebuju. Co? Já si to nekoupím. Pěkně, no. Já bych hrál podobně. Ne, poplatky ne! A poplatek podobně, za poplatek, že... kamaráde. No, ajajaj. Kam pojď Tomáši, a půjdeš do Říma. Já mám pořád jemu granátek. Pojď Honzo, do Benátek, dobrý den. Tak pojď do Říma, Tomáši, zvu tě. Zvu. Zvačka, normální zvačka. Pojď. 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 No, všechny cesty vedou do Benátek. Ne. No, všechny cesty vedou do Milána. Je, dobrý den. Tak a kam půjdeme teď? No jo! Tak tohle není dobrý. Tohle není vůbec dobrý. Já jsem slyšel, kámo, že rádi hrajou golf. Paříž? Au. Bude tak dva. O ne! O ne, tak to je nebezpečná ulička. Yes, cash. Kup to, Emko, kup to, Emko, kup to. Já vím, já musím. Kup to. Nemám peníze, ale... Já nemám peníze. Stojí 520 tisíc, jo. No. Ne. Za ten bobek? Za bobek. Za investici to mi to stojí, že jo? Za 408, co mi pak dá. Hoši, prosím, Paříž, kámo. Vypadá nebezpečně. Stopněte si na tu Paříž. Aha, tak něco. Leviosa. OK, připepřili jsme. No. To je spíš chili trošku už tohle. Jaký slabko pepř, to jako ne, no. Kdo hraje? On co? Rád bych ti řekl, Paříž, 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 není hotel. Že v Lyonu se stalo zemětřesení takový. Ale to jenom zničilo volevole. Celý město. To zničilo celý? Já jsem myslel, že to jenom volevole. Tak ty seš takovej. A teď prosím všichni, co tam tady budete procházet. Děkujeme. OK, dobře. Dobře, Tomáši, já jsem věděl. Já jsem rád, že jsem si dal ten hotel do Berlína. To je prostě jako jistá jednička. Pěkně. Prosím, zničit Paříž. Pryč, kamkoliv, do pryč. Do Paříže, světový šampion v Paříži, prosím. Tak, kamo, dej to do Tokia, jestli jsi frajer. Tak nic. Jako sorry. O ne, to nepadá dobře. 2-3 není moc. Jo! Nice. Kamo, bye bye Berlín. Kamo, on mi sebere. Úplně všechno. Kamo. Kamo, vy jste mě v jednom tahu. Já jsem rád, že nejsem poslední. Vy jste mě v jednom tahu zbankrotovali, protože Tomáš mi sundal něco, co mělo value 2 miliony, jako jedním kliknutím, a ty jsi mi vzal zbytek. Kamo, hotel v Paříži. OK, a tak vážení diváci, právě jsme byli svědky velkého outplaye od zelené lodi společně s modrým turistou. Byl to opravdu nečekaný play, když vlastně rašnuli Bčko, takže tam šel jenom jeden člověk a zbytek mezi tím plantnuli na Ačku. Je to taktika, která se v progamingu prostě jako nevidí často. Mezi tím zničili Lyon, mám pocit. No. Většinou prostě Tčka jdou přímo všichni najednou. Tady oni udělali taktiku, že jeden rašnul Bčko, tím je nahnal. Pak jeden rašnul Ačko, tím je nahnal zpátky, protože si mysleli, že jako budou rašovat. A pak to šli plantnout na Bčko, no. Kamarád bych ještě vzpomněl, jako by to ti trošku možná uteklo, že v Lyonu pofídili skin na jungle. Ano, v Lyonu pofídili skin na jungle. A Tokio je mimochodem pod štítem v současný chvíli teda, jo? Proč? Tak jako, bojím se o něj. Kamo, tohle je jako největší disrespect, že jsi zdal. To možná jsi to mohl dát třeba... Ne. Kamo, ty jsi to mohl dát třeba na New York. Ještě máš na nice, úplně v pohodě, Emko. Proč jsem si nemohl koupit Tokio ještě? WTF? No, to nemůžeš překoupit. Jak to? To nejde překupovat. Ostrovy nejdou, no. Ještě kamo, já jedu na ty rezorty, je? Víš? Já jedu na ty rezorty teď, takže. No tak já to teda tady upgradenu. Hotelier, pěkně, rovnou. Hotelier, velkostatkář, že jo. Seviu ještě musím skolonizovat.
Pěkně. Aha, tak to jsem čekal, že teda Tomáši budeš jako mít větší kola. Jsem nekoupil? Myslel, že budeš do Bali. Já nemám peníze. WTF, takže ty jsi mohl jít do Bali, koupit si resort a chybělo by ti jeden a mohl si vyhrát celou hru. Jaká je šance, že si stoupnu na ten Dubaj? Ale Řím. Já myslím, že budu mít na bobek, že jo? No. Kámo, ty jsi mohl... 350 tisíc stojí ten bobek. To byla chyba. To byla chyba, Tomáši. Ty jsi mohl dát Bali a pak jsi mohl trefit přímo na Dubaj a tím bys vyhrál celou hru. Kámo, jako trošku tady cítím outplay od jedné barvy. Jako... Co? Jo, no. Tak dík, no. Už si nekoupím. Já se vím, že... Vypadá to, že ne? Tímhle tahem prohraju, ano. Okay, oh. Ne, to zvládneš, pohoda. No. Kámo, ještě to dáš, pohodě. Budu muset. A teď Mko, Dubaj. Hele, Londýn. No, dobrý, kámo. Pohodě. No, tohle zní jako plán. To zní nebezpečně. A přemýšlím, jestli... do... No, počkej. Jolo, jolo, jolo. Počkej, ty jsi jo, už vyhrál. Jo, jo, ne, jolo. Nevyhrál. Jolo. To tam chybí. Nevyhrál, ale dost mi to pomůže. Tak. Počkej. OK. A G je zelená. Takže máš dvě monopoly a chybí ti třetí. Jo. A ještě mám cash na Chicago a případně na Prahu. Možná. Kamo. Okay. Ale jenom for fun, jo, prostě, kamo. Nikdy jsme to neviděli ještě. Na Paříž? Kamo. Kolik? Dobrý, kámo, to už není o tohle, kámo, 8,5. Kámo. No ale je ti jasný, že prostě, i když tady mám velkou většinu věcí. Yes. Já nemám peníze, já nemám peníze. No nemáš. Kámo, a teď Mko, prosím, jde na Paříž. Jako dva nehodím snad, ne? No, tak jako dva je to snad nemůžu. Kámo, game over. Děláš. Kámo! Nejvíc legendární win, který jsem kámo. Viděl, kámo! Co se to stalo? Tomáši, já... Kámo! Tomáš vyhrál s 5 budovama, kolik? 2, 4, 6, 8 budov. Ale jako fakt malej. Mko přežil s ničím. Kámo, Mko tady prostě žije. Nikdy mě porazil, kámo. Kámo, kdyby si dostal, věnuj město protivníkovi a dal bys mu tu Paříž. Ne, jako jo, to by asi byla šance. Kámo, poplatek 0, no. Pěkně, Mko. Kolik? 0, nemám nic, jo? No, jo, pěkně. Takže Tomáš teď bude prostě kupovat jako za jakoukoliv částku a prostě jednou hitne nějaký monopoly a pak vyhraje. Jo. A nebo mu Mko skočí na něco a tím... No, on skočí do ostrova prostě. Bez tak tam bude kempit, že jo, až mu něco vynese. Oh, wait. Okej, okay, tak tohle to je... Kámo, je tohle možný prostě. Kámo, a my se na to teď prostě budeme dívat, jak Mko bude prostě na ostrově a Tomáš se bude sám házet. Yes, on to hodil. Kámo, on to hodil, to stojíš tu worldlist car. A ty to bude, dostane tam protivníku 25, yes, tak tohle se ti hodí. Dej to na Tomášovo město. Zničí to Paříž celou, ne? Třeba. New York, pěkně, no. Ale to tak jo. Si. Yes. Kámo, to fakt... tak dostaneš 124. Kámo, stačí, aby se na 24. Kámo, to mi stačí. Popcorne, jak se cítíš, že nás vlastně oba dva porazí Mko? S tím, že prostě neměl nic od začátku. Je to zvláštní, lehce potupný, jo? Kámo, on se prostě stoupne na ten nejlevnější... to mám, kámo, za 2000 prostě. A ještě kámo, nepláduješ... Kámo, už myslel, že si to koupíš. Ne. Jak moc se to otočilo, ta hra, jako neskutečně. To je fakt. My jsme prostě prohráli. Kámo, já se neuvěřitelný. To nekoneč nakupovat prostě věci. Protože on bude chodit. Jo, to je prostě uvidíš. Kámo, teď koupí Hongkong prostě. On těž to ještě zabrání. To, že ne ty k tý kartě, že prostě zničí Paříž. Jako je hustý, že ty jsi skončil jako Honzo 2 hodama. A já ve skutečnosti jako taky jedním, že jo. No, jako jo, no. Bez ničeho. To je... Prej dvojku nemůžu hodit, ne? A už jsem. Kámo, prosím. No. Konec hry už. Jo, konec hry. Koukej, jak to vytáhne, kde z kapsy ještě. Prodávání. Nevěřím, normálně. Já nemám peníze na to. Oh, počkej, cože? Kámo, co jsi dělal? Cože? Kámo, to není real. Počkej, cože? Kámo, on si stoupne na šanci. Ztratíte 50 tisíc. Počkej, kámo. Cože? Prostě 22 tisíc, kámo. Kámo, a on prostě... Kámo, to není ten trik. Nevím. Kámo, Monopoly. Mko. Nevím, netuším. Kámo. Mko, ty máš taký super VIP tady v té hře, nebo jako... Kámo, to není real prostě tohleto. Je to tak VIP, že to ani není vidět, že jo? Čo my budeme hrát prostě? No dobrý, kámo. No! Kámo, nice.
A teď Emko by prostě někde vytáhl ten milion z té kapsy prostě. Pod bordem by ho měl schovaný, nebo já nevím. Se líbilo, jak tam zazněl ten zvuk toho prodávání, ale ve skutečnosti vlastně nic neprodal. Jo, no. Ještě líbí se mi ten výsledek, ale. No tak hodně jednoznačný. Co se jako tohle byla dost potupná prohra, musím říct. Jo. Mně to ani tak nevadí, ta prohra. No. Já si myslím, že děkuju, že jste koukali na tohle video. S Tomášem už nikdy točit nebudem. Ano. Jich rád ano. Řek a Emko, ano. To mi nějak nevadí. Děkuju, že jste koukali, pokud vás to bavilo, lajkujte, komentujte a vidíme se příště. Mějte se krásně. Čau. Ahoj.